V říjnu roku 1961 se pro žáky z celých Čech a Moravy poprvé otevřely brány dnešní Kralupské střední odborné školy a středního odborného učiliště. Od tohoto momentu letos uplynulo 57 let. Vzdělávat se tu začali chemici, zámečníci, mechanici měření a regulace i elektrikáři. Všichni našli uplatnění hlavně v kralupském podniku na výrobu kaučuku i polystyrenových plastů a později také v oboru zpracování ropy. Uvedenou školu jsme navštívili během probíhajícího dne otevřených dveří v závěru listopadu. Vidíte si barvy toho plamene, je úplně jiný než předchozí. Přednosti naší školy vidím v tom, že jako technická škola jsme jediná škola ve středních Čechách, která nabízí právě chemické obory. Nejbližší další škola s chemickými obory je v Praze, Křemencárna, a potom dále v Pardubicích. Velmi často v poslední době se na nás obracejí firmy, které nutně schánějí naše absolventy a my jim bohužel nemůžeme vyhovět, protože máme nízký počet žáků, kteří opouštějí naši školu. Na úvod byla příchozím rodičům s dětmi i celým třídám, zejména z devátých tříd, podána informace o studiu, následovala prohlídka areálu školy a také beseda s jejím vedením. Pro mě jako pro ředitelku školy je největším úkolem zaplnit tuto školy žáky. Potřebujeme zaplnit zejména obory mechanik, elektrotechnik a samozřejmě náš jedinečný obor chemický, to znamená analýza potravin a chemik operátor. Účastníci viděli v průběhu dne ukázky chemických pokusů i mimo tamní laboratoře a činnosti ve sféře výpočetní techniky. Celkem čtyřikrát se s půlhodinovým odstupem uskutečnila hodina moderní chemie v režii studentů Vysoké školy chemicko-technologické v Praze, s níž má Kralupská odborná škola vzájemné kontakty. Nachystána byla rovněž ukázková hodina chemie potravin a výživy. Dnešní hodina chemie mě zaujala natolik, že bych jako přemýšlela, že bych něco jako studovala, co se týče chemie. Dnešní hodina moderní chemie se mi líbila v tom, že to byly docela dobrý pokusy a ti, co to uváděli, byli docela milí a sympatický. Zajímavá byla i prezentace nabídek sociálních partnerů školy, kteří na příkladech ze svých firem ukázali možnosti uplatnění absolventů SOŠ a SOU Kralupy. Škola už dávno pochopila, že cesta k prosazování absolventů v praxi vede i přes úzký kontakt a součinnost s partnerskými podniky. Tak na této škole mě zaujalo, že je to jediná škola ve tomto kraji s chemickými obory a s těmi laboratořemi, že tam děláme ty pokusy přímo, které nás připraví i na ty praxe a do zaměstnání. Potom individuální přístup učitelů k jednotlivým žákům, stáže v zahraničí. Studuji obor elektromechanik strojů a přístrojů. Je to obor tříletý, učíme se tam tištěné spoje. Tento obor má velký uplatnění, můžeme si potom vybrat, kam vlastně půjdeme na jaký obor, že si můžeme vybrat, jestli chceme opravovat ledničky nebo dělat elektriku. Tak já studuju čtyřletého maturitního elektromechanika. Tady na tom oboru se mi líbí, že mám to u baráku, nemusím dojíždět nikam do Prahy zbytečně. Tak já se připravuji na obor mechanik elektrotechnik, čtyřletý s maturitním ukončením a na oboru se mi líbí celkově, že elektrika mě vždycky zajímala, bylo to tady je to zrovna místo, kde se na to můžete pořádně připravit. Jo. Připravuji se na informační technologie, učím se již čtvrtým rokem a nejvíc, co se mi líbí tady na tom oboru, je praktická využitelnost potom ve firmě a umístění na všech pozicích díky této škole. Protože existuje velká poptávka po našich absolventech učebních oborů, Středočeský kraj jako náš zřizovatel jim vyplácí měsíčně stipendia a oni jsou teda i finančně motivováni. V jakém prostředí se učí a pracují 15 až 19 leté dívky a chlapci, můžete posoudit sami. Přijďte se podívat i se svými ratolestmi kdykoliv do střední odborné školy a středního odborného učiliště Kralupy. Cesta brigádníků 693. Nejlépe však při dnech otevřených dveří. Další termín této aktivity školy je naplánován na 9. ledna příštího roku v době od 8 do 17 hodin, kdy se uskuteční také přijímačky na nečisto a dále 26. ledna 2019 od 8 do 12 hodin.
Přijít ovšem můžete také v jiném předem dohodnutém termínu na telefonu 315 723 415. Školu navštívilo přes 120 žáků z kralupských základních škol, ale i z Veltrus. Další děti přišly na prohlídku individuálně se svými rodiči.